Josefovská stará huť se nachází východně od Adamova a byla vyhlášena technickou památkovou rezervací. Obdivovat zde totiž můžete soubor technických památek, které dokumentují rozvoj technologie železářské výroby v 18. a 19. století. Ostatek dřeva pro uhlí, všude přítomný vápenec, vodní toky jako síla pro stroje a hlavně železná ruda, kterou zde pozbíráte na polích i na cestách. To vše pomohlo ke vzniku hutí, které v minulých stoletích zásobovaly železem a litinou místa blízká i po celém tehdejším Rakousku-Uhersku. Dnes se můžete několikrát do roka stát aktéry otevřené tavby v nízkých pecích na prostranství před velkou pecí. U hutě, která byla založena již v roce 1736, se nachází Muzeum železářství. Poobědvat můžete naproti ve Švýcárně, možná i navštívit nedalekou Bíčí skálu. Místo je atraktivní především pro milovníky vědy a techniky.